Ahoj, já vás vítám u Proměn s Veronikou. Já jsem Veronika a vedle mě už sedí Růženka. Růženka z dětského domova z Kralup nad Vltavou, je to tak? Tak jak jsi se na dnešní den těšila, Růženko? Jo, těšila jsem se. Dneska tě čeká spoustu proměn a focení a líčení, tak na co se těšíš nejvíc? Na focení. Na focení. My jsme s Růženkou fotili, takže Růženka to zvládá úplně na jedničku. A vy jste v dětském domově s bráchou, je to tak? Mm. Asi ale víc, kolik vás je? Šest. A jak dlouho jsi v dětském domově? Už to budou asi 2 roky teďka nějak, tady ten měsíc. A co se doma stalo, prosím tě? No, mamka má přítel, který jako moc nemusíme, takže... A v domově to je lepší? Ne. Chtěla bys být doma u mamky? Jo. Tak my ti moc držíme palce. Věříme, že brzo se všechno dá do pořádku, ale dnešní den si společně užijem. Těšíš se? Jo. Já taky, tak jdem na to. Růženka má přírodní blond vlasy, na které si udělala po domácku hnědou barvu. Hnědou barvu jsme odstranili a oživili perlíčovým přelivem. Vlasy jsme zkrátili o 10 cm. Konečnou úpravou jsme vytvořili natočením do stále mutní vln. Růženka má hezké výrazné oči a dlouhé řasy, tak jsem se snažila podpořit její jemný vzhled, aby vypadala přirozeně a hezky. Růženka má krásné dlouhé nohy a proto jsem vybrala mini sukinku a džíny, které ty její nohy ještě více prodloužily. Tak zlatíčko, jak se ti to dneska líbilo? Jo, hodně. A co se ti líbilo úplně nejvíc? Focení. Focení tě baví a jak jsi spokojená s novou barvou vlasu? Jo, hodně. Je to hezčí než předtím. Je to hezčí než předtím. Vypadáš opravdu fantasticky. Já ti moc děkuju, že jsem s tebou mohla trávit tento nádherný den. Užila jsi ho? Jo. Tak to máme velkou radost. Dneska si odvážíš všechno oblečení, co jsi měla na sobě, to je tvoje. Tady máš ještě od nás kosmetickou tašku od Oriflame. Děkuju. A doufám, že budeme pořád v kontaktu. Jo. Lásko moje.